Isolit Bravo má dlouholetou tradici. Příští rok to totiž bude 100 let od jeho založení. Přibližně 75% výroby tvoří automobilový průmysl. Dodáváme tam jednak teda ty součásti běžné potřeby, to znamená plasty, podsestavy, jo, nejrůznější, které se v autech potřebují. A potom dodáváme tu dlouhodobou technickou záležitost, což jsou formy na vstřikování těchto plastových součástí. Potom máme vlastní výrobu, která tvoří těch, řekněme, 20-25%. A to je především motůčko, čili motorové kolečko, což je náš výrobek, náš vynález, náš užitný vzor, naše značka. V době koronaviru se tato společnost zaměřila na výrobu výtěrových tyčinek. Mě volal pan primář z Motola a říkal: pane Štěpánku, připravuje se hrozný průšvih, oni chybějí výtěrovky. Co nám sem chodí z Číny, to jsou příšerný kopáče, který se nedají použít. Já jsem říkal: vůbec nevím, co to jsou výtěrovky. No, tak já vám pošlu pár vzorků. Takže poslal pan primář pár vzorků, já jsem se na ně díval, říkal jsem si, že by to technologicky mohlo jít, což se tady potvrdilo. Tyčinka se ale zatím ještě nepoužívá. Teď jsme tedy narazili na horu dokumentů, testů, papírů, schválení, studií, které musí být předloženy, abychom dostali v prvním kole ministerskou výjimku a mohli prodávat, uvádět na trh, a v druhém kole značku CE. Primární zájem o výrobek projevila Česká republika, není však jediná. Pak se ozývají různé státy, jak se nám ozývalo francouzské ministerstvo zdravotnictví a lucemburské, a máme značný zájem z Ameriky, takže jako jsme optimisté, že když to všechno dobře dopadne, tak je budeme dodávat do celého světa. Tato výtěrová tyčinka dokáže díky své konstrukci nabrat ze sliznice nosohltanu větší množství sekretu než konkurence. Tím pádem by měl být test spolehlivější.